Ahoj všichni, vítejte na kanále Španělsko s Martinou. A dnes po roce já pojedu znovu do Lidlu. Donuts 69 tady mají. Tady za 30. 59 centimů. Tak podíváme se za euro 29 rajče se sýrem. Toastový chleba stojí euro 19 tady, to je taky euro 19. Tady se podíváme na šunky. Takže třeba tady ta šunka stojí kilo 6,27, je to neuvěřitelný. Takže celá tady ta stojí 29 euro. Kilo 6,27, jestli jste viděli minulé video o šunkách. Je to rezerva. Tady pak máme bodega. Ta stojí 6,92 kilo. A to znamená, ta jedna noha tady je za 45 euro. Takže celou nohu si můžete tady odvést za 29 euro. Tady ta je za 48. Pak tady máme chorizo. To je chorizo León, to je velice dobré, jako z Leónu je velice dobrý. Je to 100% přírodní, tady píšou. A stojí 4,19 a kilo nám tady vyjde na 8,38 euro. Pak je tady salčičon, extra iberico, za 4 eura a kilo stojí 11 euro. A toto vypadá velice dobře, paleta de sebo iberica, víme, co je sebo, že už z minulého videa. A tady za to chcou 36 euro za kilo. A lomo, tady to lomo stojí... Takže to lomo stojí 36 euro. A kolik stojí teda tohle? A tak jsem se spletla. Takže lomo de sebo, tady tohle stojí 36 euro kilo. A tady ta paleta, ta stojí 63 euro kilo. Pak tady máme fuety. Tady ty dva, 3,59. Dva ty fuety, 3,59. Tady ten, tady to je klasika, 2,49. Dvě 19. Tak třeba Cezar, euro 89. Tady je tuňáken, 2,29. A tady tyhle ty připravené saláty, euro 15. A tady tohle je špenát do mikrovlnky. A ten je euro 15. Tady to je taky za 2,49, nemusíte to dělat doma, že? Kilo cukru mají za euro 45, když si koupíte 2 kila, tak vyjde na euro 25 kilo. Takže leče tady to Pascual, leče Pascual, tady to stojí euro 29 kilo, litr. Tak značka Lidl stojí 91 centimu. Podíváme se na sýry. Hledám, jestli mají Idiazabal, ale nevidím ho. Lettuce crudité stojí kilo 9 euro. Tady kuřecí maso. 7,29 kilo na nakrájená prsa a nenakrájená prsa stojí 6,99. Za 10 euro taková žehlička. Potom tady mají tady tohle. Ta stojí 23, to je tady ta, jak to projede. Takže na kolíky za 2,99. Taková krabice, která se složí a pak je z toho vozí za 16 euro. Židlička 5,99.
Hele, to jsou ty hodiny na zeď, jo, vlastně, kde jsou jenom takhle tyhle, že a ten strojek. A 6,99. Tady takový odkapávač, docela zajímavý, za 8 euro. Něco pro muže, za 17,99, 18 euro. Na vlasy, na fousy. Tady krabice, do které na, jako na zorganizování vlastně nářadí, za 10 euro. Olivové oleje pořád jsou cenově hodně vysoké, 10 euro skoro stojí tady ta lahev. Slunečnicový olej, euro 39 litr. Tady, když koupíte 3 litry, tak litr vyjde také 9,85, takže to není téměř žádný rozdíl. Tady tohle je virchen, ale olivový olej musí mít jméno i příjmení, to znamená asi tedy oliva virchen extra, panenský extra. Prosecco? Prosecco. Podívejte se, jak mají levný prosecco. Euro 99. Já vždycky si koupím kávu španělskou, tak vyzkouším za euro 99 prosecco. Tady mají taky káva, tady tahle, jo, 2,49. Ty krásný toaletní papír, že? 62 cm vyjde jedno to kolečko. Náš nákup? 202 euro. Takže můžete se podívat, co všechno jsem koupila za 200 euro. Hrušky, bramborový salát, mléko plnotučné, to je takový jogurt karamelový, telecí a stojí 12,80 kilo. Vejce, makaroni, obalená medlůta, 12 Coca-Col, takový puding se sušenkou, 2 croissany, tady takové nudle, se jmenují fideua, cukr, 2 kila, 2 preclíky, tady je to prosecco za euro 99. Pak čočku jsme vzali. Černé pivo, 2 piva bez alkoholu. Kešu. Čedar. Sojová omáčka. Buñuelos z tresky. Slunečnicový olej. 3/4 litru. Salchichon Iberico. Jamón Iberico. Tady ty potvory. Dvoje. 50-litrové sáčky. Krutí šunka. Udělaná rýže, to se hodí jenom na minutku do mikrovlnky, to stojí euro a 15 centimů, tady tohle. Zase šunka, jamón Iberico,
salchichon de bellota, to je z těch žaludů, a lomo de sebo iberico. Sýr toustový, 8 jogurtů, jsou přírodní bílé, bez cukru, bez ničeho. Garbanzo z cizrna. Teď jsem koupila teda to irské máslo bez soli, irské máslo ze solí a dvě másla normální jako z Lidlu. To jsem koupila pro poko, tady tohle. To je šunka, kuře, krutí šunka. Tady jsem koupila nanuky. A kolik tam je, tak v každé té krabičce jsou 3 nanuky. Tady takhle a takhle. Nějaký bonbonky si koupil manžel. Bageta. Nějaká taková dobrotka, jaký jako cheesecake. 30% sleva, euro 39. Potom tady ta salsa napolitána. Další rýže. A další rýže, to je ta minutová do mikrovlnky. Pokrájená cibule zmražená. Tady tohle na burrito. Prsty sírové z mozzarelli. Tam jsme koupili asi 6 nebo 7 tady toho. To je mušle. A vlastně je naplněná. To je, se jmenuje... Vieira. Slyšeli jste? A la gallega. To se kupuje hlavně na Vánoce. Potom jsem koupila tady tu pokrájenou zeleninu. To jsou papriky a cibule. Sofrito. Chipiron. Hranolky. 2,5 kg těch hranolek. Potom další taková dobrotka. Toaletní papír, almejones, konzerva. Arašidy a ještě jedny arašidy, kilo zrnkové kávy, chorizo iberico, lomo de sebo iberico, slunečnicová semínka, listové těsto, chleba, berberechos. Půjdem se šlovačkou. A ještě další slunečnice, slunečnicová semínka a sardinky. To je všechno. Budu se těšit na vaše komentáře. Díky všem, kdo jste se už přihlásili, fakt díky moc. A kdo ještě ne, tak prosím, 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 přihlaste se. A za lajky, za všechno. A budu se opravdu těšit na vaše názory, všem odepíšu. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čau!